Tak v rámci celé České republiky myslím si, že Hradec Králové je dostatečně pokrytý v rámci sociálních a zdravotních služeb. Mohli jsme se přesvědčit o tom i teď na festivalu sociálních služeb, co se konal v pátek u Univerzity Hradce Králové. Ta sociální péče nebo služby poskytované v Hradci Králové zahrnují od malých dětí, to znamená od rané péče, až po seniory, například i v rámci paliativní ambulance, která poskytuje péči v terénu, to znamená přímo u klientů. To si myslím, že je velmi velká výhoda a taky zaručuje to, že ty klienti nejsou vytrhávaní ze svého domácího prostředí a že ta péče jim je poskytována, jak já vím, kvalitně. Co se týká ty priority, já si myslím, že je těžký někoho přímo vytipovat, kdo by tu prioritu potřeboval nebo tu péči potřeboval co největší. Samozřejmě každá skupina má svoje a mně osobně by se líbilo, kdyby třeba se podařilo víc propojit poskytování sociálních služeb dětem, zároveň se seniorama. To znamená babičky, dědečkové, aby se mohli potkávat v rámci této péče s vnoučatama, ne svýma, ale třeba s cizíma, to sami ty vnoučata, když tady nemají babičky, dědečkové, aby se mohli vzájemně potkávat a pěstovat ty vztahy. Sociální služby musí pokrývat celý segment, úplně všechny. Ale za nejohroženější v současné době považuji tělesně postižené a celý segment stále stárnoucí populace seniorů. Takže především vzhledem k tomu, že ve městě nemáme neuspokojené žadatele o sociální služby a síť sociálních služeb se aktualizuje dvakrát do roka. Máme dost příležitostí na to zachytit případné nové žadatele, vzniklé potřeby pro sociální služby. Považujeme síť sociálních služeb ve městě za dostatečnou, s tím, že samozřejmě, pokud vzniknou nové potřeby, budou také uspokojeny. Na druhé straně je ovšem pravda, že když se podíváme z pohledu kraje, tak Hradec Králové nepatří k městům, které by do oblasti sociálních služeb věnovaly největší peníze. Takže myslím, že v tomto by se město mělo určitě ještě polepšit. A jako cílová sociální skupina vzhledem k tomu, že město stárne, vidíme především seniory, ale také osoby s fyzickým a mentálním postižením, tedy osoby fyzicky znevýhodněné, a další záležitostí jsou mladé maminky s dětmi, matky samoživitelky, které také potřebují největší pomoc. Tak já se domnívám, že sociální služby jsou velmi dobře pokryty na území města Hradce Králové. Jsem rád, že jsme zvolili již několikátý komunitní plán a že město jde cestou komunitního plánování. Jsou zde 4 základní skupiny komunitního plánování a já si myslím, že všechny 4 jsou stejně důležité, ať již to je skupina pro seniory, pro osoby se zdravotním postižením, které jsem měl tuto skupinu čest několik let vést. Takže si myslím, že služby a poskytovatelé jsou na dostatečné úrovni. Samozřejmě určitě by se dalo zlepšit financování, ale nedostatek financí je na všech frontách. Já si myslím, že sociální oblast je velmi dobře pokryta v Hradci Králové v rámci mnoha programů a podpor. A myslím si, že jednoznačně prioritní pro nás jsou seniori a zdravotně postižení. Tak služby a sociální jsou na dobré úrovni ve městě a já si myslím, že jedině, co by se mohlo zlepšit, by bylo zvýšení kapacity domů pro seniory a domácí péče, ale jinak já si myslím, že cílovou skupinou stále zůstávají seniori ve městě. Takže co se týče sociální sítě nebo sítě sociálních služeb na území města, tak my se domníváme, že je ještě prostor pro to ji rozšiřovat, protože tady funguje řada organizací, které poskytují sociální služby, ty služby jsou využívané a vlastně ty organizace nemají možnost čerpat městské dotace, vlastně nejsou zapojené do té sítě. Takže my se domníváme, že by se mělo přistupovat ke všem stejně a čili tyto organizace do té sítě vzít. Takže to je k této věci. Jedná se, asi nebudu jmenovat konkrétní organizace, ale ten prostor tady zkrátka pro rozšíření sítě určitě je. Co se týče té cílové skupiny, tak nepochybně asi takovou tou nejdůležitější teďka, a bude to narůstat, čím dál víc budou seniori, protože Hradec jako město stárne, takže bude narůstat počet seniorů a to bude asi ta hlavní
skupina, kam bude potřeba vlastně směřovat ty sociální služby a vlastně město se bude muset věnovat asi sociálním bytům pro tuto cílovou skupinu, takže tady se domníváme, že je ta hlavní oblast působnosti. Sociální služby si myslím, že Hradec Králové celkem dobře obstarává. Samozřejmě, když se bavíme o tom, zda jsou 100% pokryty, tak to nejsou asi nikde na světě, si myslím, jo. Ale vydáváme na to z rozpočtu asi 27 milionů korun každý rok, což je poměrně hodně peněz. A jako takovou nejrizikovější skupinu vidím osamocené důchodce, kteří zůstanou třeba ve větších bytech. A jsou to starodůchodci, kteří mají malou penzi a přestává jim vycházet ten poměr spotřeba a bydlení. To si myslím, že je taková nejrizikovější skupina u nás, většinou dlouholetých občanů Hradce Králové, kteří by měli končit dobře v tom dožití, v určitém komfortu. A myslím si, že i to se nám daří, i když samozřejmě i tam jsou výjimky, kdy oni udělají nějakou chybu, třeba prodají majetek, zbaví se ho, věnují dětem něco a ty děti se potom o ně nepostarají. Ale i tam trošku vidíme někdy tu úlohu města, někdy dokonce i tu úlohu těch dětí trošinku suplujeme, bohužel.